Krásný den, milí diváci. Vítám vás u prvního únorového hustopeckého magazínu. Ukážeme vám, co nabídl minulý týden. Dívejte se. Obyvatelé domu a vlastníci sklepu v Habánské ulici požádali o umístění alespoň dvou lamp veřejného osvětlení. Tato ulice, ukrytá na kraji Hustopečí, se stále více zabydluje. Vedení města plánuje vyřešení situace na křižovatce ulic Kolárova Havlíčkova. Důvodem je zvýšení bezpečnosti. Té pomůže i instalace nového druhu zábradlí. V neděli 29. ledna se to ve Společenském domě hemžilo malými stárky a stárkami. Koná se zde tradiční dětský krojový ples, letos hned s několika zvláštnostmi. Malíř Jiří Havlíček je bytostný krajinář. Jeho inspirací je kouzlo krajiny pod Pálavou a malebnost Vysočiny. Ve čtvrtek 2. února se konala v Městském muzeu a galerii vernisáž jeho obrazů a keramiky. Ve čtvrtek 26. ledna se konal přebor města Hustopeče ve skoku vysokém, Hustopečská laťka. Městská sportovní hala byla plná dětí, které se zde mohly kvalifikovat na hustopečské skákání. Dnešní magazín je u konce. Uvidíme se opět za týden. Můžete se těšit na reportáž z hustopečského skákání a ukážeme vám recept na dobré manželství. Na viděnou.